Takže čau vás lidi, já vás zdravím teda u druhého pátu z Epic Eventů. A opět se nacházíme teda na postavě Lolíček z našeho Hard Fans. Tak a já to teď zrychlím, kde vlastně uvidíte, kde dojedeme těch 30 hů plus minus. Plus jsem tady klikal teď trochu touhy, ale prostě když nepadnu, což je škoda, ale my to zkusíme a uvidíme se za chvilku. Letím, čus. Takže už jsem teda zpátky, jak vidíte, tak bohužel moc nepadnu, ale moc tomu nechybělo. Ako já bych řekl, že jsme prostě ani měli málo HP, že jsme potřebovali tak ještě o nějaký 100 až 200 tisíc víc, ale prostě nevadí teda no. Udělali jsme ti tady teda nějaký 5-6 levelů, teď nevím, jak jsme začínali, jestli na 100, počkej, na 104 jsme začínali, tuším. Takže plus minus 7 levelů jsme ti udělali. Hodně podzemek padlo, i když sice nepadlo moc epiků, padly tady akorát 4 epiky použitelný. Za což se teda omlouvám, ale za to prostě já nemůžu, prostě to víš, prostě jak to padá, tak to padá. A já ti děkuju teda za půjčení postavy a pokud bys třeba příští epika jen opět mi chtěl půjčit postavu, tak se nějak dohodneme a nějak se dohodneme prostě. Tak. Takže já ti ještě jenom teda děkuju a máš tady teda aspoň epic zbraň, za což můžeš být rád, další tady máš ještě tak na toho, na mága, dobře, že až ti padne teda to, až dáš zabijáka, nebo zrcadlení, teď nevím, tak ti to padne. No nic lidí, my se přesuneme teda na naší V6, na účet HDVLP, level 238. Tak, jak vidíte, drahokamy. Mám tady 3 drahokamy na obratku, což je úplně na hovno. A já nevím, kolik mě tady stojí tohle, 30 houbiček. Risknu jeden. Naštěstí, teďka. No nic. Takže, jak vidíte, pěšku máme 48. Pořád tu máme toho mága. Jasně, musíme dát do 3 ranci kritiky, tak určitě. Tak a my se tady vedeme teda taky na protáčení, kde to asi budu muset opět rozdělit na další pár, protože to asi nebudu stíhat za nějaký 9 minut protočit. Takže my tady začneme teda shadow obchodem. A já budu brát Eriky, protože peněz tady mám dost. Pokřídlej mi končí 25. takže já doufám, že nějaký padne aspoň za ty dva goldy. A my bychom tady potřebovali prostě protočit komplet full epic, protože jak vidíte, tady jsou prostě starý epiky. Taková brnka je nový a pásek dá se říct, že je nový, ale třeba rukavice jsou hodně starý. Prostě všechno je starý, jasně, ještě mi nepadla tady ani jedna ta epikelna za celou hru. Takže uvidíme, třeba tentokrát už se to změní a něco spadne.
Tak, tady začínáme teda, tak teda bereme Eriky. A máme tu mapku na 300, což je krása, kterou beru. A máme ji i s dírkou, tím líp. Tak, a my pokračujeme. Takže máme první epic. A doufám, a double epic. Máme tu další mapku, až já jaký vemu, když tak to jde na kunikundu. A hajzl papír, který je za houbičky a ten brát nebudu. Kdyby byl za goldy, tak ho klidně vemu. Tak a my pokračujeme. A zatím to padá celkem pěkně a nechci to zakřiknout, protože na minulý postavě to začátku padalo taky celkem dost, jako dá se říct, hodně zbraní, ale pak padalo úplný hovno. Takže my to zkusíme tady do těch 450 houbiček ještě, kdyby náhodou chtěl padnout prsten nebo náhrdelní a padnul prsten, takže ten beru. A zatím všechno padá na 300, což je krása. Tak, ještě bych klidně bral ten náhrdelník a budu spokojený. S čarou obchodem bych byl spokojený úplně. Tak, jenky si naberem. Teď 100 000 nikoho nezabije. Tak co, padne nám náhrdelník nebo nepadne? Dokdy 25.11. 29. Tak ještě nějaký na obratku vemu a to bude stačit. A tak na výdrž vemu taky. Hodíme to do Vánoc. Ale nějaký taky obsídlený vybral. Takže to tady dáme tady těch 400 asi. Uvidíme ještě, jestli něco padne nebo ne. Když nepadne za těch 415, jak půjdeme do zbrojírny. A jak vidíte, tak už to nějak přestalo pomalu padat, ale třeba už jde za goldy, aspoň 1-2. A furt nějak nechce padnout. Je samý oxidlený a furt nic, ale to nevadí. A ještě tak pak tomu jeden zahoudí. Takže jak vidíte, tak tady už nějaký zapadá. Takže my se přesuneme do zbrojírny, zkusíme těch 15 houbiček a pokud nic nepadne, tak dám refresh. Což by mohlo pomoct třeba. Jiným to pomáhá, tak mě by třeba mohlo taky. Ale nějak to nechce padat. Nějak už nám může padat i vůzel, tuším. Tak se přihlásíme a jdeme na to. Udělej, chci epiky. Aspoň epik helmu, to jsem ještě v životě tady neměl. Máme tu epik rukavice na 300, který beru. To je zatím všechno na 300, což je krása. Epic boty na 300, taky beru. Tak takhle se mi to líbí, takhle to mělo padat, takhle to přesně padlo. Epic pásek a 300, kurde škoda, že je bez díry, ten bych taky bral. Přesně takhle to padlo dřív za starých časů lidí. Takže co mi potřebujeme ještě? Helmu. Tak, nějaký bůh. Tohle nechápu, mi to tady ukáže parádu a vlastně tady je úplný hovno. Jo, natáčím, to už jsem myslel. Takže ještě potřebujeme zbraň a helmu, pokud padne. A třeba ještě pásy, kdyby náhodou padnul, ale to bych fakt chtěl být asi moc náročnej. A pokud vypadá ta zbraň, tak bych si pískal s nějakým peckým rozstřelem s dírkou, abych možná za časem drahokem, jak mi napadají. Nebo spíš až se uráčejí napadat. Protože jak se mi vidí, tak prostě furt mi tady padají na štěstí nebo na všechno možný okolo, ale na obratku nebo výdrž vůbec. Další epik rukavice. Beru, vemu nekoní tundu.
Aspoň si nějaký trochu vylepšíme. Tak tady pokračujeme v naší veselý jízdě. Máme tu epic brnko. Na všechno, které máme k ničemu, protože je bez díry. A kdyby vypadala ta zbraň, mohla by jako. Vůbec bych se nezlobil. A ještě jsem vám zapomněl říct, možná teda, si jste se ve vloku říkal, že to asi nechám až na příští epic event, ale pokud se mi bude chtít teda a budu mít chuť, tak možná v neděli natočím i epic event z S25. Ale tu epic brnko. Tak volám. Že bych natočil epic event teda z S25, ale ještě uvidím, ještě jako nic neslibuju, buď to bude nebo ne, ale já budu muset teď trochu šetřit houbičky, protože potřebuji vydržet do 13. příští měsíc, protože jsem tady dal 5 000, 5 500 do auta a ještě jich kupoval houbičky, to by asi neklaplo, protože znáte, ta doba je těžká. Ale s tímhletím vás nebudu vůbec zatěžovat. Tak, a my chceme teda tu epic zbraň, která furt nepadla. Takže pokud do 150 nepadne, jak se budu muset koukat asi po normální další pásek na všechno, teda na všechno, 300 ty bez díry. Pokud do 150 na epic na štěstí, ten si nech. Teď už se sám můžu konečně říct, dokud do 150 hub nebo do 140 nepadne epic zbraň, tak si budu muset koukat po normální už. Protože já už tuhle tu, co mám takhle natěžo starou. A epic helma, nekecej, ty krásu. Po takový době mi tady padne epic helma. A krásu kouka po normálních zbraních teda. A jo, další helma, naštěstí, když si nech. Takže my potřebujeme zbraň čistě na obratku. Na její zvírou. S nějakým giga rozptylem. A byl spokojený. Výdrž obratnost 648 to beru. Teď tady zkusím ještě těch 8 houbiček, kdyby nám ještě něco padlo, ale já bych řekl, že tady už toho padlo až, za což můžeme být rádi. Tak, nic nepadlo, tak a já mám poslední 30 vteřin, takže já to tady utnu. A v příštím díle, vlastně v partu 3, se vymlátíme podzemka, doufám, že nějaký padne. A já teda doufám, že se na tenhle ten druhý pár se epic eventu líbil. Pokud ano, tak zanechte like, koment, odběr. Pokud chcete, můžete video sdílet. V popisku videa dole máte odkaz na fanpage, kam se určitě přidejte, ať nás tam víc a víc. A to je z tohoto dílu všechno, já se s váma loučím a zatím čus.